příběhy exponátů z výstavy Naši Němci. Emerich Rath. Jméno Emericha Ratha mělo úplně zmizet z naší historie a málem se to opravdu stalo. Všestranný a mimořádně nadaný sportovec, úspěšný podnikatel, propagátor trampingu a také vegetariánství se po nástupu komunistické moci musel postupně vzdát všeho, co ho v životě těšilo, načas dokonce i své svobody. Neubráníme se srovnání. Rád byl ve své době velká sportovní hvězda, olympionik, vítěz mnoha mistrovských závodů. Čekal ho ale úplně jiný osud než dnešní sportovní celebrity. Platil za průkopníka lyžování, hovoří historik Krištof Zeman. Hrál závodně fotbal, hokej. V roce 1912 se stal mistrem Německa v boxu v těžké váze. Dvakrát startoval na olympijských hrách v maratonském běhu, a to v roce 1908 v Londýně a v roce 1912 ve Stockholmu. Taková sportovní univerzálnost byla i na svou dobu výjimečná. Rád byl nejen vynikající, doslova multitalentovaný sportovec, ale především čestný, vysoce morální člověk. Sportovní fair play pro něj platilo nejen na hřištích, ale i v běžném životě. Narodil se v roce 1883 v Broumově do česko-německé rodiny. Češtinu i němčinu ovládal na stejné úrovni. Vždy se však hlásil k české národnosti. V mezních životních situacích se pokaždé zachoval statečně, včetně období obou dvou světových válek. Pokud se v minulosti Rathovo jméno u nás připomínalo, bylo to v souvislosti s nešťastným krkonošským závodem v běhu na lyžích, při kterém kvůli nečekané změně počasí zahynuli dva závodníci Bohumil Hanč a Václav Vrbata. Rath byl jedním z účastníků tohoto závodu a také jedním z aktérů celé tragédie. Se jménem Emericha Ratha jsem se poprvé letmo setkal ještě jako dítě ve filmu Synové hor z roku 1956. Film vypráví o tragickém lyžařském závodě v Krkonoších z 24. března 1913. Při něm zahynul vynikající český lyžař Bohumil Hanč a jeho kamarád Václav Vrbata. Přesto, že rád spolupracoval na filmu jako poradce a dokonce si zahrál epizodní roli Hajného, je jeho postava vylíčená poměrně negativně a pro celý příběh není příliš zásadní. Roli Emericha Ratha hrál ve filmu Synové hor Otakar Brousek starší. Citujeme jeho vzpomínku na natáčení a na setkání s Rathem. Znal jsem pana Ratha z jeho pražského obchodu se sportovními potřebami. U natáčení nám jako poradce vyprávěl, co se tehdy v náhlé vichřici odehrálo. Pro filmování mi půjčil svou starou lyžařskou bundu. Vyčítal si, že u Hanče nezůstal a nezahříval ho. Snad by je prý někdo našel a oba by přežili. Druhé a podstatně intenzivnější setkání s Emerichem Rathem u mě proběhlo zhruba před rokem. A bylo opět filmové. Měl jsem tu čest spolupracovat na snímku režiséra Tomáše Hodana Poslední závod, kterém se snaží rehabilitovat postavu Ratha a převést ji do centra příběhu, který zároveň očišťuje od ideologického nánosu a uvádí na pravou míru. Postupně jsem zjišťoval, o jakou pravdě mimořádnou osobnost se v Rathově případě jedná. Původně mě na tom tématu zaujal právě ten závod. Tomáš Hodan, autor scénáře a režisér filmu Poslední závod. Vlastně se mi hodně líbilo, že to je nějaký dramatický moment a představoval jsem si, jak ty lidi se míjejí v té mlze a nepotkají se a teď nasazují ty životy, aby jeden zachránil druhýho. A postupně, když jsem na tom pracoval, mimochodem ten závod byla první věc, kterou se mi v tom scénáři podařilo napsat, takže už jsem to potom nemusel moc měnit, tak jsem začal zkoumat ten historický kontext a dostal jsem se právě k postavě Emericha Ratha a on se nakonec stává jako vypravěčem toho filmu, takže původní záměr byl ten vlastně survival film a pak se do toho tak postupně dostával Emerich Ratha a ten jeho osud a ten společenský přesah.
Děj Hodanova filmu se odehrává ve dvou časových rovinách. Jednak je to samotný závod v roce 1913 a potom konec 50. let, kdy Emerich Rath už na sklonku života pracuje na horské chatě jako topič. Má za sebou komunistický kriminál, jeho podnikání i sportovní sláva jsou pryč. Já když jsem ten film o Hančovi a Vrbatovi začal chystat, tak jsem od začátku věděl, že tam je postava toho Emericha Ratha a že on je svým způsobem největší hrdina toho příběhu, že to byl on, kdo se Hanče pokoušel zachránit a táhl ho kilometr ze Zlatého návrší směrem na Labskou a když zjistil, že ho nedotáhne, tak ho položil, vrátil se pro lyže, dojel na Labskou, tam řekl, že Hanče na tom špatně a v tu chvíli omdlel, takže tam je vidět, že on do toho skutečně dal všechno, ačkoliv si to pak do konce života vyčítal, že možná měl Hanče zahřívat a že by je třeba našli. O tom závodu samotném vyšlo speciální číslo lyžařského věstníku a pak ještě jedna tiskovina. Tam vlastně ten závod byl docela dobře popsaný, protože se vyšetřoval druhý den kvůli tomu, jestli neselhali pořadatelé. Takže ten závod opravdu se dal zrekonstruovat minutu po minutě. Postava Emericha Ratha tam ještě je vlastně dokumentárně zmapovaná, protože tam ještě nebyl ten dobojný nános, prostě ten den potom se to vyšetřilo tak, že ten Rád ho táhnul. V těch tiskovinách jsou jeho vyjádření k tomu, jak se to Hanče snažil zachránit. I to, jak si vyčítal, že se mu to nepovedlo. Takže v tomhle si myslím, že ten film odpovídá realitě. Pak jsem tam našel takovej druhý rozměr toho filmu a to jsou 50. léta, kdy Emerich Rath dělal topiče na hřebenech. A tam pro mě bylo největší inspirací setkání s panem Erlebachem a ten mi vyprávěl, jak jako malí kluci trénovali na Luční boudě a Emerich Rath tam topil, pozvali k sobě a vyprávěl jim, jak jel s Hančem tu osudnou padesátku a pan Erlebach mi říkal, a ona se mu tam točila nějaká deska a z toho znělo něco italsky. A mně došlo, že to vlastně bylo rok předtím, než měl jet na olympiádu do Říma, kam byl pozvaný jako čestný host a chtěl tam dojet na kole. Já jsem si najednou říkal, tak teda jako chlap, který mu je 75, má za sebou tolik životních facek a věří tomu, že odjede do Itálie, že ty komunisti ho tam jako pustí a trénuje na to. To jsem si říkal, že musí je opravdu jako silná postava. To byl impuls k té lince z toho roku 59 ve filmu. Doplňme rovnou, že na olympiádu do Říma komunisti Emericha Ratha samozřejmě nepustili. Na jeho krkonošské působení koncem 50. let se zachovala také vzpomínka Aleše Fetrse, skauta a spisovatele. Emericha Ratha jsem poznal v roce 1959 na Luční boudě. Spolu s manželkou jsme byli vedoucími na 3týdenním táboře dětí rodičů z Hronovského strojírenského závodu. Kdo si z personálu mě upozornil, že na Luční boudě pracuje kdysi známý lyžař a sportovec Emerich Rath, jeden z účastníků osudného závodu o Velikonocích 1913, po únoru zlikvidovaný a záměrně zapomenutý. Měl tam podkroví, jen bídně zařízený pokojík. Myslím, že jsem tam byl jediný, kdo Rathovo jméno znal. Oslovil jsem ho a on nám udělal besedu. Oblékl se k ní do indiánského oděvu s čelenkou z orlích per. Rád platil za milovníka trampingu, přesněji řečeno fanouška americké westernové kultury. Za druhé světové války si postavil rozlehlou chatu v Lukách pod Medníkem na Sázavě s velkým hřištěm. Po válce zde pak zadarmo hostil mladé trampy, kterým umožnil sportovní kulturní vyžití, což mimo jiné ale vedlo k jeho zatčení a ročnímu pobytu ve vazbě, který skončil v září 1953 Rathovým odsouzením na 6 měsíců za ohrožování mravní výchovy mládeže. Proces byl založen na manipulativně vedených výpovědích mladých trampů. Komunistický režim prostě nemohl snést, aby jeho budoucnost, mládež, byla ve styku s tak bytostným demokratem a duševně svobodným člověkem, jako byl Rath. Ještě před svým zatčením daroval Rath svůj ranč, a to z vlastní vůle, do správy Československého červeného kříže, který ho v následujících letech využíval k rekreaci svých zaměstnanců. Rath jest bezcharakterní člověk, který, aby dosáhl svých buržoázních choutek, se neštítí ničeho
ani toho zločinu, že svým jednáním a chováním narušil vážně morálku mladých lidí, které mimo jiné otravoval jedem nenávisti proti lidově demokratickému zřízení v Československé republice. Z trestního oznámení na Emricha Ratha, které vypracovala krajská správa STB Praha pro krajskou prokuraturu Praha 24. února 1953. Rath byl v zásadě apolitický člověk. I vzhledem k židovskému původu své manželky Františky Rozené Krausové a také velké náklonosti k prezidentu Benešovi nepřijal v období protektorátu Čechy a Morava říšské občanství a ve svém obchodě dokonce skrýval před nacisty několik židů. Nejznámější je pak případ Borise Effenberga, který byl ohrožen na životě hned ze dvou důvodů, byl totiž nejen žid, ale i homosexuál. Po válce pak navíc pomohl Effenbergovi odejít do Švédska. Z těchto důvodů nedošlo k Rathově poválečnému odsunu z Československa. Rathův konec byl opravdu velice trpký, protože nějakou dobu byl dokonce nucen žít jako bezdomovec a nakonec zemřel ve svém rodném Broumově, domově důchodců, v roce 1962. To byl skutečně jako silný člověk, který ho nikdo nezlomil a dokonce života zůstal svým. Dokonce poslední záznam o něm písemný je z domova důchodců, kam ho odvezli k Broumově. A ta poslední věta zní: záliby, chce sportovat a pracovat. To byl pro mě Emerich Rath. Podcast ze série Příběhy exponátů z výstavy Naši Němci o Emerichu Rathovi připravili Hana a Libor Soukupovi s využitím odborných podkladů Krištofa Zemana.